Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás jménem Základní školy a Montessori mateřské školy Prachatice v Národní ulici přivítala na 28. společenském večeru. Obzvlášť srdečně mezi námi vítám starostu našeho města, pana inženýra Jana Bauera. Dnes asi víc než kdy jindy hledáme určitý pevný bod, který by nás tak trošku ukotvil v té složité a hektické době, ve které se právě nacházíme. A já myslím, že tradice je jedním z těch pevných bodů, které se můžeme nějak chytnout a od které víme, že pokud nenastane covid, tak ta tradice zase bude. A my už jsme moc rádi, že jednou z tradičních akcí naší školy je právě tento společenský večer. Tento večer se koná po 28. Letos se s námi ocitáte v Riu, to znamená dnešní moto je karneval v Riu. Divoký, barevný a plný zábavy. Já doufám, že takový ten večer bude. No ale je pravdou, že to, co kolem sebe vidíte, to, že tady máme hudbu, občerstvení, výzdobu, určitě bude i nějaké pěkné překvapení pro vás, které vždycky chystáme, tak to se samozřejmě nestane samo sebou. A já bych chtěla tady na tom místě poděkovat hlavně osobě, která teda celý tento večer takhle perfektně připravila, což je paní zástupkyně Renata Sýkorová. Ona samozřejmě nefungovala sama. Velkou oporou byla Lída Rosová, Vlaďka Cimrmanová, spoustu asistentek, nevím, já jsem asi všechny bych je nevyjmenovala, takže se jim omlouvám, že jsem všechny neřekla, ale rozhodně jim patří obrovský dík. Tento společenský večer by vůbec nešel zorganizovat bez našeho hlavního partnera. A tím hlavním partnerem je Sdružení rodičů při základní škole. V jehož čele už dlouhá léta neochvějně stojí Vráťa Škorpil. A já bych tady, když dovolíte, i chtěla teď využít této příležitosti a poděkovat Vráťovi, protože on nejenom, že je předsedou Sdružení rodičů, ale byl i dlouholetým členem školské rady a opravdu všemožně naší škole pomáhá. Takže díky Vráťovi a za odměnu mu předávám slovo. 20.15, zahájení večera je právě teď. Poté bude následovat předtančení žáků 9A a 9B. 21 hodin... Pozor, první velká chvíle večera, bude otevřen Samba Bar. Já k tomu ještě tady poprosím o pár slov. Teď nevím, jestli jsme si vyměnili správné informace. Vstup do Samba Baru je podmíněn brčkama, které nacházíte na svém stole. Já musím říct, že mě by se strašně líbilo, kdybyste do toho Samba Baru chodili v těch maskách, které tam taky na stole máte. Jo, kdybyste si je na sebe vzali. To by bylo úplně super. Takže to byl Samba Bar, otevřen v 21 hodin. Během večera budou mezi vámi chodit lepá, slyšná děvčata a prodávat tombolu. V tanci a poslechu vám bude hrát kapela De Facto
z Winterka. Takže já vám přeju hezký večer a ještě jednou předávám zde Hance slovo. No a nyní už mě nezbývá nic jiného, než uvést první číslo programu, a tím je přetančení. Naši deváťáci jako obvykle nacvičili krásné choreografii tanečního mistra pana Gaudníka své vystoupení a chtěla bych říct, že se také tímto i loučí tak trochu s naší školou. 9. A pod vedením paní učitelky Váňové a 9. B pod vedením pana učitele Kašťáka. Takže já si myslím, že jim teď můžeme přenechat ten parket. Africa, time in Africa, hey, hey, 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 time in
V měsíce dopředu. Zároveň bychom chtěli poděkovat naší třídní učitelce paní Váňové a panu Gavníkovi, bohužel tu s námi dnes nemůžou být, ale při nadvičování nám s choreografií pomáhali a podporovali nás. Velké díky patří taky paní Nebeské, která nám pomáhala s organizací a dohlížela na nás. Tak na tím bychom chtěli poděkovat hlavně tobě, protože jsi nám připravila choreografii a měla se s náma hodně trpělivosti, takže vlastně ještě jednou děkujeme a máme tady pro tebe takový malý dárek. Yeah.
Thank you.